Nejlepší hráč utkání na straně Bohemky, Kuba Šárka. Kubo, dneska si sice střelil dvě branky, ale na body to tady na Děkance nestačilo. Tak v čem byla hlavní příčina té porážky s Pardubicema? Ta hlavní příčina byla asi v tom, že nás soupeř přečel v důrazu, kdy nám nenechal ani centimetr na hřišti, zatímco my jsme jim asi nějaký nechali a taky, že jsme neproměňovali jasné šance. V produktivitě nás prostě přetlačili. Ono to bylo vidět na počtu střel, kdy my jsme Pardubice opravdu přestřelili téměř dvojnásobně, ale pouze každá 13. střela skončila v bráně. Ten rozdíl ve skóre potom se udál v průběhu druhé třetiny. Byl to zlomový okamžik, nebo jste ještě šli do závěrečné části s tím, že to utkání není úplně ztracený? No, tak to asi nikdy není zápas úplně ztracený. Samozřejmě jsme to chtěli otočit, ale úplně nevím, kdy se ten zápas lámal. Možná naše přesilovky to rozhodly, když jsme to mohli snížit nebo i víc a nedali jsme a soupeř naopak byl 100% přesilový hra. A když pomineme teď ten týmový výkon, tak jak to by osobně se tady na Děkance hrálo? Dneska byla celkem slušná návštěva, přišlo víc než 200 lidí. A tak jak ty jako hráč utkání si ten zápas užil, nebo jak to by se tady na Děkance dneska hrálo? Jo, tak je super, že chodí lidi, vlastně pokaždé, když přijde hodně lidí, tak je ten zápas o to lepší pro hráče. Na druhou stranu si myslím, že mi ten zápas úplně nevyšel, jsem těch bodů mohl mít daleko víc, aspoň na konci ty dva góly, na druhou stranu si myslím, že to ode mě mohlo být hodně lepší. Bylo to utkání soupeřů, který se dělili v tabulce v podstatě se stejným bodovým ziskem o místa těsně nad sebou. Pardubice teď odskočili a po reprezentační pauze hraje Bohemka na Tatranu, který je těsně za Bohemkou. Tak jaký jsou cíle do toho utkání? Budeme chtít ten náskok, předpokládám, udržet a s čím tam jedeme? No, tak my chceme každý zápas vyhrát, samozřejmě Tatran je hrozně kvalitní soupeř, ale uděláme všechno pro to, abychom si odvezli potom teď tři body. Potom další domácí utkání tady na Děkance je s Ústím, který je momentálně v tabulce úplně na chvostu. Dá se tam trošku spravit nálada? No, myslím si, že vůbec. Oni zase pojedou, budou hrát hrozně tvrdě, hrozně důrazně. Už jim vlastně v každém zápase jde o všechno, protože tu ztrátu mají docela velkou, takže tam nám nechají ani centimetr a možná to pro nás může být reálně i těžší zápas než proti Tatranu, který bude hrát víc dopředu a my můžeme třeba hrát víc na breaky nebo víc otevřeně, takže co budeme zase dobývat pevnost proti Ústí. Díky. To byl Kuba Šárka, hráč utkání na straně Bohemians.